Tady máte klíč. Příběh lásky. Co čekáš, prosím tě, takovýho selskýho frajera? Tomáš přece není frajer. Které osud nepřál. Má auto, barán. Táto, ty chceš oženit dva grunty a ne mě s Barborou. Bohatství a chudoba je od Boha. Ode dneška veškerá moc patří lidu. Obraz doby ve filmu. Co jsi to proved? Rána jistoty. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.